Já vás zdravím, jmenuji se Vojta Korytenský, jsem z týmu Extrifit, který vlastně je můj generální sponzor, z čeho si moc vážím. Kulturistika vlastně mě provází už hromadu let, i když jsem před lety vlastně ještě nezávodil, tak už jsem chodil pravidelně cvičit, tak nějak jsem si už i hlídal jídlo, vlastně mě to úplně pohltilo. Kulturistika se vlastně stala mojí vlastně životní cestou a už těžko bych si dokázal představit, že bych dělal něco jiného. Kulturistiku miluju, protože mi vlastně v životě dává nějaký řád, jo? Nějakou disciplínu prostě a já to mám rád, když to mám tak nějak všechno nalejnovaný, vždycky vepředu nějaký cíl. Takže jsem tady teď zase já a vy tady společně, tak pojďte si to užít. Si všimnete, jo, tak opravdu ten pohyb nedělám veliký. Občas tady vidím kluky, který si skoro tlesknou, ale za zádama. Tak ničemu. Jdem si koupit něco v žrádlu. Jaký paštíky a tak. Já jsem vlastně začal cvičit, když jsem chodil ještě do školy, víc, takže jsem neměl peníze, jenom co jsem měl tady kapesní, nebo co jsem si dělal na brigádě. Takže jsem jet, co vždycky naši koupili, no, co mamka donesla, tvaroh. S tím jsem si mixoval vejce a dával jsem do toho vždycky ještě nějaký kakao nebo granku, aby to mělo nějakou chuť. Přestal jsem jíst bílý pečivo, začal jsem jíst celozrnný, myslel jsem, že jsem tím to celý vyřešil. No, nevyřešil. Si pamatuju, když jsem dones domů první kreatin, tyjo, tak z toho bylo jaký halo, že to je prostě jedovatý, takže mě to poškodí tyhle zdraví a tak. No a zatím mě to nějakým způsobem moc nepoškodilo, si myslím, nebo já jsem se zevnitř ještě neviděl, takže mi to možná bylo překvápko, ale časem i naši zjistili, že to má nějaký smysl, jo. Když jsem poprvé řekl, že budu držet dietu, že jdu na závody, tak tomu moc nedávali, jako že to zvládnu, že jo, protože mě znají. No ale viděli, že vlastně každým rokem prostě se to někam posouvá, má to nějaký smysl, má to nějaký význam, takže tomu začali věřit taky, začali mě fandit a dostalo to úplně jiný obrátky, tu podporu od té rodiny jsem měl vlastně jakoby od začátku, no. Dost častá výmluva je, že prostě lidi nemají čas si uvařit, jo. Takže já kdybych chtěl, tak tam toho dám dvakrát tolik do té pánve a budu mít vlastně připravený další jídlo. A je to hotový, nevím, jak to trvalo dlouho, 10 minut s přípravou, jo. Jenom jsem měl připravenou rejži, tak ty si uvaříš vlastně plný hrnec, která ti vydrží klidně 2 dny. No a to maso jako ti vydrží v lednici to kilo.
4-5 dní úplně v pohodě. Takže to sníš stejně za 2. Takže lidi, když už se dokopete do fitka, odjedete ten trénink, tak tomu jídlu věnujte aspoň trošku, fakt to nezabere moc času a je to prostě základní kámen toho, aby jste dosáhli nějakých výsledků. Jo. Když se na to jídlo vykašlete, tak nemusíte do toho fitka ani chodit, protože ty svaly nemají z čeho. Chce dát dokupy po tom tréninku a už vůbec ne, aby se nějakým způsobem začaly měnit, aby se začaly zpevňovat nebo aby začaly růst. Věnujte tomu prostě půl ličky denně, připravte si to jídlo a uvidí, že to bude stát za to. Takhle ozdobím. V tomhle teplu prostě nemám vůbec chuť na jídlo. To je vedro, ještě teplý žrádlo do sebe narvat, to je prostě plus. Jsem spocenej, ale nezapomínejte na to, je důležitá věc, i když to třeba není tak pohodlný, tak jeste, pravidelně jeste. Ať to cvičení je k něčemu, jinak to nemá smysl. Už žeru buchty, vole, cukru na buchtách. Poslal jsem tam jeden pytel Helgelu a bouchnul tam ještě kavčo. Teď si trošku rozjedu a něco zkusíme. Kafe normálně nepiju a teď mě normálně chutná Jořka. Jo, občas vlastně dám, u našich si dám, ale vlastně smetanu, med, tomu ty vole, strudel. Jo, teď jsem si k tomu dal Helgel. Kyselej. Včera jsem byl u našich, tak jsem si dal špalíčky se špenátem a pečený vepřový. A štrudel mamka udělala. Bylo dobrý, no, akorát jsem se pak posral. Jak řekl Brent Warren, když budu muset žrát hlínu, tak budu žrát hlínu. Děj na ty ruce. Kdo to zná, mi rozumí. Mozoj, furt dokola. Ještě se tady střihnu pár sér krkovice. Jsem na cích. Čím krk by mě zmizel, že pak do tebe bude to jídlo pát rychlejc. Chápeš, ne? Krasí dál. Takže proto si myslím, že je dobrý nemít krk. No. V New Yorku jsme se ještě nemožrali. V New Yorku ještě ne. Na podle Moskvy, jo. Jsme našli český pivo, ale já si myslím, že to Plzeň nebyla, víš? Jo, oni nám to přinesli a říkají, že tam mají Plzeň. Říkají, hele, mají Plzeň. Tak pojďte nám sem 2 Plzně. Teď nám to přinesli, my se napijeme a ty vole, to není Plzeň, ať s tím jdou do prdela po 6. pivu. Ty vole, to je Plzínka. Tak takhle to přesně plánujeme v New Yorku. Krmím ryby, vole, BCáčkama. Tak kachna, jestli si nedá. Já jsem BCáčka, vole, od těch trifitů. Vlastně disciplínu musí být taky trošku prdlej na tenhle sport, protože děláš furt to samý dokola, jo. Furt prostě, objem, dieta, nějaká mezifáze, ale prostě furt se to točí dokola všechno, takže musíš to mít rád, no, jinak se ten sport nedá dělat prostě. A jinak se neposuneš. Ten sport prostě musíš mít rád a když ho chceš dělat, tak ho většinou děláš srdcem. To znamená, že bude pro tebe vždycky priorita, než jít cvičit v nových legínách, takže budeš mít na sobě ty vole starý odrbaný kraťasy, ale budeš mít na poličce protein, jo. Člověk si musí uspořádat v životě prostě priority, co chceš. Ale to nevá, děláme to proto, že nás to baví, ne proto, že musíme. Nikdo mě do toho nenutí, takže dělám to rád.
A to si pamatuj, že to děláš z lásky, ne protože musíš, tak se taky podle toho tvař. Já se s váma loučím zatím, běžte si za svým snem, nikdy nedejte na lidi, když vás od toho budou odrazovat, říkat vám, že to je blbost, že to nemá cenu, že to nezvládnete, ne. Řekni ne, udělej pravý opak a běž za tím, protože to zvládneš, když do toho dáš srdce. Tak se mějte. Čau. No a vám vzkážu akorát, jak jdete do že vám vzkážu jenom jednu věc, když je léto, tak se neváhejte u vody, ale běžte si ji zacvičit, ať nejste tak cíplí.